Ahoj, ahoj, ahoj! Zdraví vás Grafák! Úplně nová mapa, úplně nová verze Minecraftu. Oho, já jsem se spavnul hned vedle mangrovový bažiny, ačkoliv tahle ta je hodně, ne, tamhle pokračuje. Tamhle pokračuje. Tohle to je úplně nový strom, úplně nový biom, úplně nový bloky. Včetně takovýto listí, který jde i rukou vybrat, dobře. Tady máme koberec z mechu, tohle to je hlína, nebo hlína, bahno, nebo asi tak bych to pojmenoval, a dá se to i vycraftit a tady to pokračuje. Já jsem přeskočil, respektive moc jsem nehrál pár verzí Minecraftu a proto jsem se rozhodl, nebo spíš dostal jsem chuť si zahrát Minecraft po dlouhý době. Zase jsem několik měsíců měl Minecrafti pauzu a teď mám chuť si i do ní pustit. A jak vidíte, tak... vesnice! Dost... Co je tohle? To mají takovýhle cesty, nebo je tam něco pohřbeného pod tím? Ne. Takže tady máme vesnici, takovou divnou, polopohřbenou vesnici. A tyhle ty pískový vesnice jsou strašně chudý, oni tady nic nemají, ale mají tady tohle. Takže aspoň si budu moct udělat chleba. Jinak jak vidíte, tak je to hardcore, což znamená jedna smrt, konec. Já vlastně, kdo chodíte na streamy, tak víte, že jsem měl už jednu mapu rozehranou, a to velice hezky rozehranou. Stala se menší nehoda, někdo stál u krabice a vybouch za ním creeper. Takže nový svět, jo, nic neobvyklýho u mě, ale já doufám, že se mi podaří vydržet trošku díl. Ahoj, no, nic nemám pro tebe, čověče. Hele, králík, jo, tady je kočka, no, asi loví králíky. Jinak mám tady nějaký shadery, mám minimapu, mojí oblíbenou journey map, takže si můžu monitorovat svůj pohyb. Koukám, že ta mangrovová bažina je tady hodně velká a že i část té vesnice vlastně do ní zasahuje, což je... Jo, díky, kámo! Což je super. Ryba. Protože máme aspoň teda nový biom, takhle hned tady. Hele, knihovna. Jinak samozřejmě mangrový dřevo je tam až nahoře, jo. Tyhle ty, vlastně tohle, to, co vypadá jako divný uschlý listí, to jsou kořeny. Jsou kořeny a... ta část, která je dřevo, tak ta je až nahoře. Tady třeba tamhle, jo. Takže když chcete to jejich dřevo, tak se musí dostat tak až nahoru. Dají se samozřejmě normálně farmit. Jako saplingy fungují tyhle věci, které si myslím, že musíte rozbít, takže se rozbije nad tím to... listí, že když do něj bouchnu, tak se rozbije sám a nevypadne, ale když rozbiju to listí, tak takhle vypadne. Takže tohle to jsou jeho saplingy. Celkem zajímavá věc. Já vždycky říkám, že jsem strašně rád za každý blok, který přidají do hry. No hele, můj úkol teďkom bude samozřejmě, jo, vrátit se do vesnice, vzít si postel, protože nechci samozřejmě trávit noci venku v hardcoreu, když ještě nemám ani žádný vybavení, takže si tady půjčím jednu postel, vezmeme si tady chleba a taky si vycraftíme na začátek krafťák a sticky a potřebujeme ještě další dřevo a já půjdu trošku na průzkum, budeme hledat nějaký zajímavý věci, ideálně další vesnice, nebo když tady máme poušť, tak bychom se mohli kouknout po chrámu
a nalútit nějaký věci do startu, protože si myslím, že je lepší takhle nalútit věci, než se vrhnout na kopání. Obzvlášť teď, když v těch nových verzích máte mnohem víc kostek pod sebou, protože mapa jde až do minus 60 au 4 a získat prostě železo a diamanty je trošku časově náročnější, než bejvalo, a projet si mapu a najít si nějaký zajímavý věci a naloutit. Třeba tamhle vidím takovej ten opuštěný starý nether portál, tam je česta, tam můžou být nějaký zlatý věci, kousek zlatýho armoru, zlatý meč a takovýhle ty, takže prostě něco si naloutit do začátku a až pak se usadit. Já si říkám, že to nevypadá jako písek. Moje první loďka. A takhle blbě otočená. To je akorát tak, abych se utopil. A? V podstatě asi víc. Je tam ještě jedna česta. Ježíš, hele! Ha! Ten poklad je přímo tady. Tady je ještě jedna česta. Já bych si tady udělal díru takhle s dovolením, abych se přímo neutopil. To bych si možná tady ten koul a brambory. Brambory, brambory, ty ještě nemám. Ty ještě nemám, do mý farmářský sbírky. Thorns 2, sice je to jenom to, ale mám zajímavý set teda. No a jdeme se kouknout na ten poklad, který je přímo tady. Já jsem se naučil jeden lifehack. Doufám, že... No, tady je to ale ve vodě úplně. No jo. Čověče, to bude zajímavý. Tak. Vystoupíme z loďky. Takhle ze spoda do toho X-ka se naštelovat rovně. A vstoupit takhle do toho, já ještě si vyjedu na povrch, do toho X-ka takhle jako ze spoda zajet úplně a vrátit se kousíček, jenom aby mi koukala tahle jedna čárka. A teďkom bychom měli být přímo nad tím pokladem. Tak, asi takhle. A ten železný meč, a tady nechám, rychle nahoru, tak, do lodičky, takže máme dva diamanty, jako téměř bych ho, no já ho někde nechám asi, no, protože to zrovna jako úplně moc nepotřebuju, ale to je jedno, každopádně máme první vrak a první poklad a první dva diamanty. Tak jsem docela rád, že se to takhle povedlo hezky. Bylo to úplně vedle sebe. Nice, tak jdeme dál prozkoumávat. Já jsem vám chtěl ukázat, jaký jsem si našel krásný místo, kde bych chtěl bydlet. A ono začalo pršet a vypadá to úplně hnusně. Ale tamhle na té hoře, trochu je to vidět, já nemám zoom žádný, tak tam je vesnice taková malá, nahoře, a tady ještě baráček, tam asi má nějaký světlo. A tohle, na čem stojím, je ve skutečnosti velký ostrov. Tohle vidíte, je obehnaný řekou. A máme tady
Tady je Birch Forest, tady je normální forest, planiny, tady je hora. Celkem mi to přišlo jako prostě docela hezký místo a i ten samotný ostrůvek má takovejhle kopec. A je tady oslík! A má takovejhle kopec a není úplně plochej. Jsou tady i nějaký zvířátka, tamhle ovečka, tamhle vidíte tu vesnici. Takže jsem si myslel, že tohle by mohla být docela hezká oblast, kde prostě se zabydlím. A taky, že jo. Tak, to jsem vám chtěl teda ukázat. A já si teda tady začnu. Vidíte tady, co jsem si všechno nazbíral. Většinou si myslím, že jste viděli v prostřihách. Ale ta 5 diamantů, trochu jsem doufal, že toho najdeme lehce víc, ale no, žádný, vlastně já jsem opustil tu oblast, kde byly pouště. To bylo tady nahoře. On se mi to moc tady nelíbilo. A hlavně já jsem vlastně prošel tady tyhle ty velký pouště a nenarazil jsem na vůbec žádný chrám, ale je tady hromada vesnic. Tady je vesnice, tady, tady. Prostě hromada vesnic pouštních, ale v těch toho moc není. No. Tak to je jedno. Ale máme dost věcí, co se týče nafarmaření, takže rozjedeme nějaký farmy, zasadíme nějaký stromy a prostě takový ty základy, aby jsem měl do zásoby něco ke startu teda připraveného. A mám dost železa, mám stack a 20 železa, takže co se týče železa, tak zatím mi to vystačí na nějaký základní nástroj. Já jsem teď slyšel lávu. No jo, hele, já slyším lávu. Já slyším... Ha! Ha! Podívej, máme lávu. Doufám, že tam spadnu. Takže úplně super to jo, člověče. Tak jo, jdeme na to. Je moje malé království. Já jsem si to tady obehnal zatím úplně jednoduchým cobblestoneovým plotem nebo hradbou, balou, aby jsem se nemusel tolik obávat, že na mě vybafne někde nějaká příšera. Se přiznám, že nevím, jestli tyhle ty stromy jdou pěstovat takhle jako po jednom. Ale počkej, já mám kosti, zkusíme to obou mílovat, protože když jsem je pěstoval takový to normální, že dám jako 4 vedle sebe, tak by dostal ten velký strom, ale nenapadalo mi... Ne, tak to asi nejde takhle. Tak mě nenapadalo do saplingu, takže já se budu ještě pak muset vypravit do temného lesa na další saplingy, aby jsem měl tmavý dřevo. No a to jest začátek mého hardcore putování. Mám teda nějaký zásoby, udělal jsem si malej důl,
který pak ještě prodloužím až dolů k bedroku, kvůli diamantům samozřejmě, který, no nechci říct, že žádný nemám, jo, mám, ale abych si udělal armor a veškerou výbavu, tak jich budu potřebovat podstatně víc. No a samozřejmě v plánu je nějaký drobnější zneužívání vesničanů na obchodování a případně na nějaký farmy a prostě pomaličku opatrně postupovat dál. Tak, to jest všechno z prvního dílu, doufám, že se vám líbil, doufám, že chvíli přežiju a že se spolu setkáme ještě u dalších dílů, které budou stejně úspěšný, protože každý díl hardcore, který přežiju, tak je velmi úspěšný. Díky za pozornost, loučím se s váma, mějte se krásně, ahoj!